Když si nechal právník Josef Winternitz v roce 1932 postavit vilu v lokalitě Černý vrch, který se nachází na území dnešní Prahy 5, netušil, že bude unikátní stavbou i po 87 letech. Stavba byla projektována významným architektem Adolfem Loosem. V současné době slouží tento rodinný dům jako interaktivní muzeum pro veřejnost. A když sem návštěvník přijde, tak má možnost vlastně trochu nahlédnout do těch 30. let a vychutnat si tu atmosféru. Myslím si, že se nám podařilo to vrátit téměř dokonale do atmosféry 30. let. Může zde pobýt, posedět, vyzkoušet různá místa a typy sezení, nebo si prohlídnout aktuální výstavu. Případně je také možné přijít na komentovanou prohlídku. Dům, který sloužil i ke společenským událostem, je zajímavý tím, že každá místnost je jiná. Vila byla totiž koncipována podle takzvaného ramplanu. Každá místnost má jinou výškovou úroveň podle toho, k čemu ta místnost má sloužit. To znamená, zde vidíte hlavní sál, tak ten má 4-metrové stropy a místo, ve kterém stojím, což je jídelna, zdaleka tak vysoké stropy nepotřebuje, protože by to bylo vlastně nepříjemné, má mnohem nižší stropy. Vzhledem k tomu, že zde mnoho let sídlila mateřská školka, do oprav a údržby se investovalo minimum peněz. Na druhou stranu to přispělo k tomu, že drtivá většina prvků i vybavení se dochovaly v původní podobě. Takže nám zde zůstaly veškeré věci, které jsou přišroubované, podlahy, dveře, okna jsou původní. Podařilo se nám je velmi dobře zrepasovat a vypadají jako v 30. letech. Winternitzova vila nabízí mnohem více než jen výstavu. Zájemci si mohou užít atmosféru první republiky, prostřednictvím divadelních představení nebo swingové tančírny. Po večerech zde pořádáme přednášky dějin umění, různé koncerty a swingové tančírny, nebo přednášky různých významných osobností, architektů a podobné věci. Winternitzova vila je otevřena veřejnosti od středy do neděle od 12. do 18. hodiny. Děkuji, bylo to krásné.